Napíchli. Na rolbu. Co to je za značku, ty jo? No a jsme se ukázali dobrý světlé, ty rejnička. Jo, a říkal, no tak počkáme, pa je rejnička, podíváme se. A jak jsem to ty ořezal pořád, nic není slyšlo. Tady se dá jet krásně někde po boku svalu. Jsem měl poslední, co jsme tady jeli. Spíš hovej takový kratší obloučky. No. Jak chytnu rytmus, tak už to pak krásně jo, no. A jak moje bych jedno takový byl. Jako akorát prostý, ani no. Nemám vlastně nemám. Na velký oblouk je to docela málo. No. Ale to je jedno. Jo. Ne, někde má zvolci mi to málo. Aha. A stůžačky, víš co, zvuku na bohu. To byla komuška. No, Janíšková tady zase, je to asi dobrá. Počkej, jak jsem dostali? Oni jeli, byli před tam s náma vylezli, my jsme pak jeli tu krátkou a znova nahoru. Oni mezi tím to sjeli sem. Aha. Komunice, to jo, to bylo asi byly 4 kg, jo.
jako schutná typu. Šunka s medem. Jo? Ježiš, na chleba, úplně si dám. No. Úplně si dám šunku, máslo trochu a chleba. A med na ten med. A musí to být fakt jako dobrá šunka, že mě je hodně masa, ne? Takový ty hnusný. Jasně. Nejsou. Mamka na mě vždycky nadává, co to máš sáhnu si takovou dobrou šunku s prdní. A jo, to je dobrý. Ona se dělá i medová. Slalom není rovně a jede se celkem. Nebo tam bys jezdil právě ty oblouky. Když malý, tak jdeš do oblouky a ne rovně. Karvin. Co? Bych dal jezdit Karvin kromě. Bych prostě jako jezdil... A to nejvyšší. O! Do prdela. Radši nekoukat. Bych prostě jezdil jakoby takhle těma hranama, takhle jakoby... takhle s náma do očka. Po hranách bych jezdil rovně. Prohnutý než je takhle dovnitř. No, no, no. Bych jezdil takový očko prostě zpátky dovnitř. Já nejezdím nikde jde jenom z Alpa, která bych nejezdila v Česku. No. Tak já pak jde v Česku vůbec nejezdím. To je super. Pak mi řekli,